Ještě než začneme další díl naší Dark Souls skákačky, velice, ale velice rád bych vám poděkoval za vaši neuvěřitelnou podporu, pokud jsem to už předtím neudělal, ale my jsme dosáhli neuvěřitelných 400 odběratelů, to je, wow, já prostě nevím, co na to říct, to je neskutečný masakr a jsem vám za to strašně, strašně moc vděčný, je to nehorázná paráda, já fakt nevím, co bych na to měl říct, já jsem z toho neskutečně nadšený a popravdě jsem rád, že naše komunita neustále roste a jsem velice rád, že se zde nachází i lidé, kteří jsou schopni mě opravit v nějakých chybách nebo naopak informovat v mých nedostacích. Tohle to není sarkazmus, tohle to myslím skutečně vážně, jelikož je to fenomén, který se vyskytuje už od NHL a samozřejmě ho provází další a další série, protože hej, já samozřejmě nejsem úplně nejlíp informovaný člověk, hlavně tady na tuhle tu hru jsem se nijak předem nepřipravil. Nezjistil jsem si informace předem a pak na to občas doplácím. Za což se omlouvám, jsem rád, že někteří z vás jste ještě schopni toto strpět a hlavně jsem rád, že jste vždycky schopni mi říct nějaké to hodnotné info a to myslím skutečně, skutečně vážně, protože kolikrát je to dosti zajímavé, co se týká... Wow. That's gotta be one of the Zepho. Guess we're on the right track, huh, BD? Co se týká Respawn Entertainment, samozřejmě jsem chtěl mluvit o tom, že tohle je zrovna studio, které bohužel teda patří pod EA, nebo možná pro ně bohu dík, jelikož nejspíše mají díky tomu trošičku lepší finanční základ a jinačí možnosti. Na druhou stranu být pod vydavatelem jako je EA, už jenom kvůli jejich reputaci, už jenom kvůli tomu, jaký to jsou, řekněme, židiácký parchanti, kdy prostě jim jde primárně a prvořadě jenom o to vyždímat prachy, tím neříkám, že takovýhle studio není pomalu každé, ale... Zrovna jej! Tak teďka se to tady takhle krásně pozměníme, je cool, jak to krásně. Aha! Krásně jsme mu to odrazili do ksichtu. Tak jak říkám, tak... Zrovna pod EA, vzhledem k jejich reputaci. Nevím. Třeba je to pro ně lepší, třeba taky ne, ale... Tak jako tak jsem rád, že tenhle ten počin vzniknul, jakož mě momentálně fakt sakra hodně baví. A jak říkám, jsem strašně rád za to, že máme komunitu, jakou máme. Myslím si, že mám velice slušnou komunitu, která se jednak těší na každé, na nějaké to video ode mě. Druhak jsou zde i lidé, kteří prostě si pustí úplně všechno ode mě, nehledě na to, co to je. A to si nehorázně vážím, že prostě na to koukají výhradně jenom proto, jaký jsem já, ačkoliv nejsem nic jiného než prostě vocas, který hraje videohry a natáčí to a do toho mele nějaký ty random sračky. Ale strašně moc vám chci to poděkovat. No a mimochodem něco, co jsem ještě neudělal a už jsme ve čtvrté minutě je, takže... Že bych vám poděkoval za... Doprčic. Že bych vám poděkoval... Nebo nepoděkoval, to jsem teďka dělal, ale že bych vás přivítal u dnešní části. No a to jinak tohle to bylo efektivní, tohle to bylo velice krásný siest, ale... OK, I got this. A teďka se odrazí si to do ksichtu, výborně. Tady si myslím, že by byla určitě trofka, kdybych mu to odrazil za jízdy do ksichtu, ale bohužel nic, bohužel teda. Nevím, proč teda stále tady takhle, tady žádnej lutík není nakonec. Co se dá dělat? Jako ta hra má fakt řekněme strašně, strašně velký kouzlo. No a co uděláš? Budeš po mně střílet aspoň, abych ti to mohl rovnou odrazit do ksichtu? No tak to jdi do prdele, ty mi tady hodí jeden steam pack, nebo řekněme takovou menší estusku, protože samozřejmě režim Dark Souls,
Ajajaj, zase krysíci. Ale jak říkám, prostě vám za tohleto chci poděkovat. A nevím, jestli jsem to udělal, protože jsem takový trošičku zmatený, ale rád bych vás přivítal samozřejmě u dalšího dílu Star Wars Jedi Fallen Order. Jsem velice rád, že se vám tato série stále líbí. Pokud má alespoň 50 zhlédnutí, tak jsem velice rád, protože pro mě je to prostě bomba. Tak to si pěkně minul, kamaráde, tak ještě jsme stihli uhnout, dobré. A nevím, já bych se měl víc naučit blokovat, než uhejbat, to je něco, co mi třeba dělalo v Sekiru strašný problém, jestli se to naučil, pak když jsem se to naučil, tak to byla absolutní bomba. Neměli jsme tady náhodou někde safe? Tak, krásný pery, výborně, uprostřed animace. Tak, paráda. Tak, paráda, pery bychom měli, ale nebyl jsem schopný to proměnit, takže... Jajks, no. Občas se daří, občas taky ne. Scomplank must be repaired to operate his device. Jajks. Jajks. Co to sakra stále je? Tak tohle to asi neuděláme. Nemáme asi takhle temnou stranu síly. Jo, tady máme takhle savík. Tady jakhle kousek, vejš. A hele, co pak jsi to našel, BD? I can't push it. Jo, jasně. Ono se nám to takhle krásně zobrazí na mapce. To je hezké. To je hezké. Jak říkám, co se ještě Titanfallu dvojky týče a celkově... Ty vole! Pardon teďka. Pěkný rotačák, kamaráde! Hodně pěkný rotačák! Jako ten byl sakra smooth. Ten byl hodně smooth, ten se mi líbil, neříkám nic. Ještě Korek má ten štít proti odrazům. Jo, oni ví, jak se zaopatřit proti Jediům. Jak říkám, ještě co se týče Respawn Entertainment a kupříklad Titanfall, protože Titanfall 2, musím říct, že... Ten jsem hrál jenom krátce taky u kamaráda, protože v té době jsem ještě neměl na čem to hrát, ale... Nebo hrál jsem teda celý single player, hrál jsem si asi nějaký 2 nebo 3 hodinky a musím říct, že ten mě tak tady skutečně bavil, takže asi to je jeden z důvodů, proč mě zatím baví i tato kampaň, protože přeci jenom měli to na starosti úplně, ale úplně stejní lidé, kteří, jak už jsem říkal, tedy pracují pro EA. Výborně, já už to držím a ono mi to nepomůže. Tak pojď, kamaráde, pojď. Na sakra. Konečně. Říkám, já se to chci tak trošičku naučit. Přesně jak to funguje, proč to tak funguje. A tak dále, a tak dále. Tady jsme určitě nebyli, jo, teďka tady máme zase víc cest, kudy má se vydat. Což je docela masakr, abych pravdu řekl. Takže zase nevím kudy, s tím, že tady jsme taky měli cestu. Nebo jo, my jsme měli cestu sem, jo, tady totiž tenhle jsem bastard. Tak tenhle mi dobře nandal. Já si musím ještě právě, že přesně vytyčit tu vzdálenost, protože to je zase něco, co mi dělá neskutečný problém. Je hrozný, že jakmile už ho sundám, tak on už to samozřejmě neodráží, ale... Já se fakt vrátím, protože mě zajímá, co tam je. No to vypadá, že tady se právě, že máme vydat, takže... Já se vrátím, rychle se healnu. A odjebeme znova ty parchanty, protože... Protože XPčka, že jo, ale... Mě fakt zajímá, co tam je. Já vždycky, když mám takhle víc cest, tak já chci právě vždycky najít tu špatnou.
protože tam bude určitě nějaký lootík navíc. S tím, že my už máme vlastně i docela dost materiálu na to. Nebo mám, měli bychom mít nový kosmetický změry, doprčit on zase. Můžeš mi říct, proč se netrefuješ? Byly takový trošičku zbytečný hity, ale dobrá, no, je to trošičku chaotické, prostě můj combat není zrovna něco, co byste si, řekněme, zapsali do příručky, jak se to má sakra dělat. Výborně, jak ty mě dobře se střelej. No, hezky takhle za záry. Tak pojď. Jo, moc se ti to nepovedlo, kamaráde, ale neříkám, nebyl jsi zase tak daleko, protože, ty vole, já jsem fakt opičí ksich na tohleto. No, říkám, že tady něco je. Paráda, to jsme zprosili. Ještě o to hezky setlo. Výborně, no já se můžu zhýlnout zase znova, já už se musím fakt mechanizmy týhle z té hry naučit, to je otřeseno. Tady chudák umřel. To byly jeho nejspíše poslední slova před smrtí. Některé ty pasáže jsou takové trošičku depresivní, ale... No... Co se dá dělat, přeci jenom ne všechno na Star Wars je krásné. Jo, takže my jsme měli story, tak to nechci. Tak to já jít nechci, tyjo, já se fakt omlouvám, že dneska máte opět další chaotickou epizodu, protože Hardy je prostě opičák a ještě k tomu si ani neslyšíme zvuky na notebooku, takže jestli mu tady schválně něco cvaká, tak on to přes ty sluchátka neslyší, ale vy to samozřejmě záznamu slyšíte, protože tenhle ten mikrofon snad snímá úplně všechno. Chci dáme ještě jednou restart, protože já vím, jsem brzdá, tak já ji trošičku protáhnu tuhle tu epizodku, abyste se o tolik nepřišli. Dáme si 3/4 hodinovku, co je na to. Já si myslím, že 3/4 hodinovka by byla víceméně na místě. Tak dobrý, tohle to vyšlo krásně, jako tohle to jsou ale fakt parchanti, neříkám nic, ale zase jejich projektily neberou tolik, že oni mají právě tu karenci na úkor poškození. No nějaký ten hit jsem dostal, že jo, já nevím, jestli tady pak bude nějaký talent na vylepšenou obranu, je docela i možné, že jo, což já bych se tomu popravdě nezlobil, já bych se to fakt nezlobil. No jasně, je tady lutík, hele, co pak si našel Bíry? Jo, jasně. Jasné, nová semínka, no tak to je taky něco, z čeho bude mít náš pilotní kapitán radost. A já si jenom říkám, jestli tohoto není trošičku jináčí cesta, jak se dostat do té základny. To docela i, no vypadá to docela pravděpodobně, že tady je prostě jenom víc cest. A záleží, jestli já tam půjdu prostě napřímo, či nikoliv. New lightsaber sleeve acquired. Elemental nature 2. Doufám, že to budou aspoň nějaké pěkné skiníky. Přeci jenom trošičku si vyhrát s tím mečem vůbec není na škodu, samozřejmě taktéž si i dát. Nějaký ten nový outfit by bylo fajn. Tady kdyby teďka procházel guard, tak by to bylo hodně pěkné. No jasně, že tam je. Jasně, že tam je, tak nejsem jediný, kdo takhle přemýšlí. Na druhou stranu, takhle blbě se prozradit. Aha, tady už se dal takhle skočit? Nebo to je, ne. To se můžu jen tak prostě random projet, aha. Jo, já jsem se teďka vrátil, nevrátil. Hahahaha.
Tak paráda. Já už jsem si myslel, že tady máme ještě třetího, nakonec nemáme. A už máme i level, paráda. Paráda, jako tohle to byla docela dobrá bastardina, musím říct, že ta hra si s tím umí docela vyhrát a... Huh. Aha, takhle zkrátka, výborně. Výborně. Ano, to si nechám líbit, to si nechám líbit, ale jak říkám, je tady zase víc cest, kudy jak se kam dostat, s tím, že když tady máme takhle krásně zkrátku hnedka vedle. Hnedka vedle našeho meditačního místečka, tak si tam určitě hodíme nějaký ten skill point. Vzhledem k tomu, že už ho máme, protože to se musí hnedka využít. Jo, jinak já vůbec nepoužívám ten úhyb s kopem, to bych, to je něco, co bych se mohl naučit. Attacking out of spirit allows Skull to perform a special lightsaber attack. Hold L3 s čtverečkem. Pará zajímavě, a i když já bych asi radši ten těžký útok, že bych si naspořil právě že dva bodíky. Kdyby jsme si právě že dělali double heavy, protože si myslím, že tady budou 100% oponenti, kteří to využijou. Ačkoliv mám teda radši ty... Momentálně mám teda radši ty rychlejší útoky, no. Počkej, ona se to tak, ona se takhle krásně vytáhne, aha. A pak máme ty džuzny. Mě znova nevyskakujou, počkej, to je zajímavý, že se neobnovujou. Jo, já jsem si totiž neobnovil oponenty. Já jsem si jenom vzal, dovednost. No tak to nevadí vůbec, hej. No jo, pořádně, pořádně si tam zapípej. Jo, ty jsi žekr. This planet has failed to yield significant data or relics for Project Augur. Its electromagnetic winds have rendered the bulk of our mining technology useless. Meanwhile, more stormtroopers lose their lives to dangerous fauna. We will not be able to fulfill our directive here. It is my recommendation that we disband the project and leave a token outpost to keep scavengers from stealing our technology. No se nějaké to pěkné echo, tak alespoň víme. Aspoň tady jsme získali nějaké to hlášení. To si věci nepůjdu otvírat, to je trošku škoda. To je taky samozřejmě nic. Jinak bych se rád omluvil zase za svůj komentář, protože vím, že to asi nebude úplně nejzáživnější. A celkově... Aha, oni se tady... Tak paráda, jedno pěkné pery. Oh, takhle 2 za cenu jednoho, ale jako XPčka teda z toho nebyly nic moc, no to, že to byly, jak už říkám, 2 za cenu jednoho, to nebylo nic moc extra. A teďka se tam můžeme zase dostat tudy. Jo, tamhle totiž, tam to vypadá, že v jedení Jediů, tady ještě nějaký ten lutík, jo, tady jak je těch cest hodně, to je fakt něco, co se mi líbí, ale fakt nevím, jako kudy chci jít dřív. To je hrozný. Jdeme na to. Tady takhle krásně získáme speedy. Hela, hop. Tak tady nějaký ten slow-mo. Tak tady takhle zalezeme hezky. O, tady máme ještě něco vevnitř. Nepovídej. Aha. Aha. Tak takhle se to taky poráže, jo, přeci jenom. Tady nějaký to luťando, je hezký, že to jde takhle právě, že i projít turima. Vůbec nevím, co to je za písty, ale je to docela... masakroidní, když si to tak vezme, jako, chtěli byste takhle stát mezi něčem, jako je tohle? Já jsem se tady zasek! Já jsem se tam fakt regulérně zasek a nemohl jsem nic. Já myslím, že tady už asi ani není cesta dál, nebo se pletu. On to vypadá, že tady už není moc cesta dál. Já nevím, jestli tady se snaží nějak prohloubit, či nikoli. Ale tady už není cesta dál, to vypadá.
Dobrá, dobrá, tak se pořád můžeme hnout turima, nebo nemůžem? Počkej, neříkej mi, že tam byla cesta, já si myslím, že tam cesta právě není. Jo, aha, já jsem se takhle dotkl toho konce, až to bych žuchnul. Ale já tam to chci, já chci to vědění Jediů. No ani popravdě, nevím teďka už, jak se to jmenovalo. Já pak se omlouvám za svůj komentář, ale já jsem fakt po několika nočník, já jsem úplně v háji. Já si myslím, že tady musí i se naučit vybíhat. Ale nejsem si tím úplně 100% jist. Já myslím, že tam se asi ani dostat nemůžu, mi tak přijde. Sakra, mě sundalo co? To je jedno, hezky se vrátíme tam, kam bychom teďka měli jít. Já se na tohle to určitě podívám v offscreenu, protože je to něco, co bych velice rád získal. Protože tyhle ty lootíky a různé vymoženosti se přeci jenom vždycky více než dosti hodí. I když my teďka nemáme ani kudy jinudy tam vlíst, co? My se teďka nemůžeme vrátit, protože je tady ta ledová plocha. Jaj, no nemůžeme se nikudy vrátit. Tak já to tady zkusím pořešit schválně. Paráda, jak jsem to nakonec zvládnul, nevím proč mi zase tak dlouho trvalo, já fakt jo, nesmím hrát takhle mezi nočníma, protože já pak nepřemýšlím. Samozřejmě jenom si to zpomalíte, uděláte hezky, jestli proběhnete a skočíte na to. Jo, samozřejmě to jde doseknout. Ne, ještě nějaký ten healing tady. To je fakt, tady je zase 10 cest, kudy to projít, to je absolutní majstrštík tohleto. Já nevím, nevím popravdě, kudy zase jít dřív, nevím, co byla ta správná cesta, nevím, co byla dokonce ani ta lepší cesta, ale... Myslím, že... Tam jsem viděl právě, že tu jedajskou, ale já nevím teďka, kudy se tam dostat. Aha, tak to jsem minul fakt jako bravurně. Ne, to je parcha, to je bastard. Ty seš bastard. A nevím proč. Chci mermomocí kopat, výborně. Jo, dostaneš povýšení, protože já nevím proč jsem najednou kliknul na healování, když vím, že to trvá jak dlouho. Mám tě přímo na ksichtě, já normálně, jak jsem rozespalý, jak jediný, co bych si nejradši udělal, je, že bych si lehnul a spal až do konce svých dnů. Tak normálně nejsem schopný ani nad tou hrou trošičku myšlet, to je otřes se mnou. No teďka chci svoje skill pointíky zpátky, ale kamaráde. Tak tohle to bylo hodně smut. Tak to jsme krásně rozkopnuli. Krásný blok. Boom. Tak, myslím si, že ty už máš po povýšení. Krásně, tyjo, ten heavy attack, jakmile mu rozhodíte obranu, to je fakt výborná záležitost. New Mantis paint job acquired. Ale tyjo, ten je pěkný. Ten už je docela pěkný takhle. Ale pořád si necháme náš modrý, i když ne. Ne, nenecháme si modrý. Tady Mantis a dáme si tenhle ten, protože se mi docela líbí. Ať máme alespoň chvilku nějakou tu změnu. A tyjo, další ledová plocha, výborně, tak si tady ještě zajezdíme, protože to je docela zábava.
a takhle sjíždět lervé z kluzavky, přeci jenom tohle je něco, co jsem radil jako dítě, samozřejmě ale po sněhu, ale mít takovouhle možnost jako malý, tak hell yeah. Hell yeah, beru všema deseti. Hele, hop. Tak, paráda. What do they know? No mention of Cordova. I don't think the Empire knows he's been here. And we have the advantage for now. Normálně mi spíš připadá, že tam dostáváme takovými zadními vrátky, takovou trošičku náročnější cestou. A krásně zblokováno, ty barchanti jsou fakt všude. Jako teďka se moc... Teďka se moc nezlobím na jednu stranu, protože XPčka se hodí vždycky, ale... Jsou otravný, jsou sakra otravný. Myslím, že tady to nevypadá na nějaký ten lootík. Oni si dávat pozor, aby mi nevlítl dozad. Furt vylejzají hladoví parchanti. Já vím, že jsem vám vlezl do hnízda, ale... Klídek kikiny zase, klídek. S čím, co pak máme tady? Jerry, no jo. No jo, mohli bychom tady získat nějaké to skryté echo, nějaké ty nové schopnosti. Když já tady nemám ještě ani získaný ty, co už teďka můžeme získat, ale... Samozřejmě nějaké ty nové smooth skills, aby jsme byli pokud možno co nejsilnější bastardi, tak se hodí vždycky. Já si myslím, že získáme tohle, aby jsme mohli rozsekat zeď. No jo. Nejsme dostatečně silní. Jako co bych tady strašně uvítal, jak by bylo škrcení, jako měl Darth Vader, ale... Hele, zase roháč. A ty jo, hele, zase. Zase úplně stejný vrcholek, jako jsme měli v minulé lokaci. Ale musím říct, tady scenérie, jsou to drobnosti, ale fakt vypadá to strašně krásně. Tady jak to profukuje přímo mezi těmi dvěmi pilíři, to je učiněná nádhera. Já fakt nevím, co na to nějak víc říct. Fakt se mi to strašně líbí. Když koukám, že tady je kozlíku trošičku víc. Si dáme odpočinek, nám se to aspoň zatím tady uloží na téhle té lokaci a víme, že jakmile chcípnou jako malá jebka, což se 100% stane, tak alespoň můžu být v klidu a bezpečí, že můj progres zůstane alespoň na nějaké... Tak můj progres alespoň stále už se zaznamenává a já když umřu, jak už slíbené, tento nonce, tak to alespoň nebude tak hrozné, ale teďka si tady asi dáme... No... Jatka mohou začít! No tak ten se dobře otočil. Já se dobře nakopnul. Jo, tak teď jsem uhnul fakt výborně. To byl fakt bravurní doč. Jak ho nakop! Paráda, paráda! Moc pěkný jumpík, no už máme... Ta, ty vole, já jsem se ho... Já věděl, že tady je, ale nevěděl jsem kde je, já jsem se takhle, ty vole. To je bastard. Tak. Paráda, ty jo, ten heavy je fakt fajn. Aha, tak bude tady ještě jeden nakonec, ještě jeden bastard. Oh, ale já jsem se ho fakt jako dost lek teďka. Tak pojď, já chci ty XPčka. Pojď, já jsem prostě larvá potvora. Dnem i nocí prostě, dej mi moje XPčka. Ty vole, ale... Fakt tohoto jsem jako zrovna moc nevychytal, takže teďka hnedka první oponent mi hádám na kope prdel, ale... No, konečně jsi tam vyskočil. A další. Další semínka jsou naše, a tamhle ještě jeden. Tady je lutík. A tady se asi máme dostat s tím, že já si myslím, že to asi nebude tak snadné, jestli to budeme muset právě že projít vnějškem. Ale schválně se ještě podívám tady takhle. Už to vypadá, že žádný další nebude.
A nevím ani, jak se sem dostat. Pak půjde možná z druhé strany. I'm not sure. Zkusíme ještě tady kozlíka schválně sundat. Já si myslím, že ten mi určitě nakope řiď. Já se tam... Aha, on nemůže do strany, protože je tam malinký schůdek, tak on nemůže do strany a prostě tam sekne na tom bodu a proto já dostanu hit. Aha. Jo, výborně, děkuju. Děkuju moc. No, půl hodinku máme, ale jak jsem říkal, dáme si 45 minutovku, nebo dáme si 3/4 hodinovku přesněji s tím, že tady ty loadingy, to je děs. To je vážně otřes. Tak šup, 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 šup. Chtěl se špílit. Normálně už jsem mi přemýšlel, že bych si udělal druhý save a že bych to právě hrál tam. Na druhou stranu nerad bych vás tak trošku připravil o ten můj first feel, o ty moje bezkonkurenční reakce přeci jenom. Tak jo, tak pojď kamaráde, tak pojď. Tak teďka nevím, jakože mě nehitnu. No tak výborně, ale z druhé strany. Dobrý, první role. Tak tenhle ten šel teda hodně dobře, tohle toho jsme zprasili pěkně, hodně pěkně. S tím, že hej bastarde. Aha, on je tady ještě. Tak tohle to bylo, ale co za úhyb? No tak co? Ty dodge jsou takový strašně krkolomný kolikrát a ne úplně dvakrát to vždycky funguje, takže... Teďka potřebujeme zautočit na tady toho bastarda, aby jsme zjistili zpátky naše XPčka. To je fakt sviňák. Ono mi to i doplní životy, nebo se mi to jenom zdálo? Myslím, že se mi to jenom zdálo. Hele. Tady máme A, zase místo, kam se nedostaneme, výborně. Výborně, ale takhle jako jsou tady ještě skryté nějaké tajné mini cestičky, to je... Nebo ten level design. Ten level design je něco, co fakt vyzdvihuje... Vyzdvihuje nějakou tu poklonu a uznání, protože... Je to fakt krása. Tady zkusím poklírovat ještě jednou, s tím, že si doplním životy, jelikož tohle je otřes a já nechci prostě jít s půlkou životů na trh. No nic, dámy a pánové, kašlu na to, zkusíme se tady pohnout dál. Už se prostě jednou vykosili, to bohatě stačí. Taky jsem umřel na ně jednou, takže jsem prostě nestihl zautočit na toho jednoho, protože jsem si je prostě špatně rozvrh. A postavička se mi krásně zasekla. Na jednom místě jsem se nemohl ani pohnout, že on mě oddělal a já jsem přišel o všechny ty XPčka, takže nejenom, že už bychom měli skoro druhý level, máme třetinu na druhý level, takže... Škoda, no. Škoda, co se dá hol dělat. Never seen a storm do that before. No přesně, jo, takhle kolem jednoho bodu. Yeah, it's incredible. No, tyjo, tak tohle to mi bylo tak trošku jasný. Pěkně, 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 ten slow je výborný na tohle sto. A jo, teďka to získáme takhle krásně dolů. I believe this to be the earliest Zepho site we've uncovered yet, despite my reservations. I cannot chase the Pagano Vault from my mind. Its visions shape the direction of an entire culture. I must understand why. Pardon. Pardon, takže dokonce až historie. To je pěkně dlouhý výtah. To je sakra dlouhý výtah. Myslím, že vidíme, co zase září červeně, takže už vidí, jak to ani nebudu moc použít. Což bych nerad. I'm in the tomb. It's massive. And the Empire? No sign of them down here. What about Cordova? Still not sure what I'm supposed to find. He's a little... Eccentric? Tell me about it. But he wouldn't send us here for his amusement. Keep an open mind. Eye of the Storm, oko bouře.
Pěkné, jako musíme to dostat dolů, to je víc než jasné, ale tak samozřejmě nemůžeme to odtlačit, protože naše fyzická síla není na takové úrovni. A ty seš co zač? Počkej, mě to zajímá, jako mě to sice zabije, ale... Moro to čistě jenom exploruje. Zajímavé, zajímavé. OK. Jako, líbí se mi třeba, jak se tady takhle různými těmi škvírami i musíte hezky procpat s tím, jak se mění ty kamerové úhly, jak je to pořád jináčí, jak ta postava se musí nějakým způsobem... nějakým jináčím způsobem i z toho vydrápat. Check it out. Tak, výborně. Tohle by šlo. Je tady pěkný větřík. Já vím, že to samozřejmě naskriptované scénky, ale i tak je to pěkné. Aha, ono se to obnovuje. Ono se to obnovuje, tak to ani nemá smysl likvidovat. Výborně. Aha. Aha. Well, that's fine. Aha, já se musím rozeběhnout odsaď. Sakra blbnu. Ne, on prostě... nevím, no výborně, teď mě to hodí přímo na parkanta tak, že ten mi dá ještě hit. Což je fakt paráda. Skutku paráda. Jo, jasně. Že mi to nenapadlo hnedka. Ne, nechci dostat takhle zbytečný hit. A doprčit. Tady jsme mohli aspoň jednu krysu... oddělat takhle v pohodě. Tak, paráda, další hit. O, oh, krásně, dva za cenu jednoho. Mně přijde, že jakmile vy takhle sunáte dva za cenu jednoho, tak ani... nezískáte XP za oba nýbrž za jednoho, nevím, jestli se mi to jenom zdá, je to možné, ale je to super takhle, že tady existuje i možnost dát jedním hitem damage více oponentům. Jo, počkat, já to musím... já bych to měl odvalit do toho středu. Ha, hele, pěkné, pěkné. Že to takhle i odkrývá právě, že některá místa, kde se můžeme dozvědět více z příběhu, nebo čistě jenom získat XPčka. Jo, tady to musím právě, že teďka utnout a projedeme to znova. Ono tam dojede a teďka získá ten pořádný drive. A bum. Jo, jasně. Já si tady takhle musím právě, že postupně odkrývat, postupně vypouštět. To je hezké, to je zajímavá háranka. Když už nemáme sílu to tam dopravit, tak alespoň si nějakým způsobem poradit, přeci jenom... Aha, no tak neříkej, já jsem teda čekal, že to dopadne trošičku lépe. Když mě to zabije, ne? Teďka popravdě... a teďka bychom měli zaktivovat všechny, či ne, já bych to měl právě, že... dostat sem, ale nevím jakým způsobem. Teďka s tím, že pojď, vypustím ještě tady. Nevím, jestli to nějakým způsobem pomůže. Nejsem si tím úplně jist. Mě to zavalí akorát. Ani nevím, jestli to dostaneme do tady toho bodu. Protože já bych to potřeboval teďka... Ne, tady to nepotřebuji nějak cvaknout, protože tady je...
samozřejmě taky takhle bodí, takže teďka by to tam mohlo i odvát krásně do toho středu. Uvidíme, zdali to bude fungovat. Si možná musím počkat tam to uzavřít. Jo, já to tady budu muset uzavřít. Jenom co to pojede, jak to tady musím zavřít. Ale no tak. To pro změnu otevřeme i tady, aby nám to právě že neodfukovalo pryč. A teďka se nám to samozřejmě nepohne, protože to nemá díky čemu. Ne, já už to možná musím nechat všechno otevřený. Tak pojď, já ti věřím, Ne na mě, pojď, ještě kousek. Teď něco budu muset zavřít. A nebo to možná čistě nasměrovat do toho středu a... Jo, teďka to nasměrovat do toho středu a pak pustit čistě ten... A pak to čistě vypustit. A můžu by se to teďka mělo jakoby srovnat. Jo, si myslím, že teď to zkusím vypálit, ale myslím si, že to nebude stačit. Bude. Parada, nice. No to byla nepovědná hádanka. These were using Zepho meditation rituals. I think they were training force users. Paráda, máme 2 ze 3, s tím, že to třetí bych určitě rád získal, protože přece mít více síly je fajn, tak to bylo nepovinné. Ty vole, děláš si prděl, kolik jich tady zase je? Jako nemám zrovna teďka moc životy na to, abych si s váma takhle... Vyhrává, já to prostě vždycky skočím na ty nory, já jsem prostě neopatrný bastard. A taky se mi to šíleně nevyplácí, protože to je ještě 1-2 hity takhle a já jdu do prdele. Neříkej, že tady ještě bude nějaký krysík, jakože určitě bude. Ne? Nebude? Jo, další. To je takový, že vás to slova i motivuje k tomu, abyste si to samozřejmě zahráli ještě jednou. Tak hezky climb, pojď. Doslova ta hra vám takhle říká, hej, ty si to budeš muset zahrát ještě jednou. Ty se sem do té lokace musíš vrátit, aby si získal úplně všechno, aby si na všechno přišel. Já to potřebuji nějak z boku, ale. Jo, počkat. Tady, já si na to čistě skočím. A pak se nechám přehodit, já jsem to chtěl rozrazit, nevím proč. Tak paráda, to bychom měli, tyjo, další koule. Tady je to samá hádanka. Ale tyjo, další možnosti, co si prostě neotevřem. S tím, že paráda, nakonec jsme se dostali k checkpointu, máme krásně level a půl, už jsme mohli mít 2, už jsem si mohl právě že dát ty krásně 2 těžké údery, ale nakonec to nic není. No jo, co se dá dělat? No nic, dámy a pánové, já bych to tady v tomhle údolí hádanek pro dnešek zapíchnul, s tím, že se na to vrhneme zase příště. No, mám se, jsem zase takový roztíkaný, nevěděl jsem co dřív, nevěděl jsem co a jak. Zkrátka dobře, nevěděl jsem, jestli doleva nebo doprava, protože chci samozřejmě prozkoumat všechno, jsem z té hry nadšenej, což říkám pořád. Ale což. No nic, dámy a pánové, tohle se bude pro dnešní video úplně všechno, já vám děkuji za zhlédnutí dnešního kousku, případně se vám líbil, nezapomeňte zanechat lajčisko, po případě odběr. Já se budu zase těšit na další video s vámi, protože říkám, vaše podpora je
neskutečná, jsem rád, když vidím, že se vám video líbí, ať už pomocí lajku, ať už pomocí zhlédnutí, motivuje mě to stále dále a jsem neskutečně rád, že tady s vámi mohu být a tohle to podnikat. Že jo, tohle by bylo asi vše, co bych rád řekl, je to všechno pro dnešní video a my se tady uvidíme zase příště, tudíž zdarec.